tohle nikdo nečekal. Všichni jsou zaskočeni. Neví se, jestli byl unesen celý hokejový tým nebo jen jeho část. Zatím se žádná teroristická organizace nepřihlásila. The police have secured the entire area and investigations are underway. And not only in Helsinki. Mnichovský atentát z roku 1972, zvaný jako Mnichovský masakr. Tehdy byla při osvobozovací akci zabita celá izraelská. Prostě je najděte za každou cenu. Jste na takové situace snad cvičení. Musíte je okamžitě najít. Tady jsou vaše oprávnění. Víte, co máte dělat. Čichy, jak lidi, mně nenávidí. Čichy se mi nelíbí, mají špatný charakter. Je to banda ubrčenců, simulují, asi je tak od dětství vychovávají. Začíná to u jejich trenéra, jak se chová on, chová se i jeho mužstvo. A nejsem sám, vadí mi jejich chování, mají strach. Hledat je nikdo nebude.